jsem rád, že se to vlastně takhle udělalo, že jsem ještě mohl stihnout přijet tady za klukama do Linzu na soustředění, kde strávím vlastně 3 dny a vlastně odehraju zápas proti Lokomotivu Moskva. Tak když jsem odcházel, tak určitě jsem tomu asi úplně nevěřil, protože jsem šel domů a sám jsem ani nevěděl, co bude, jak to bude. Nakonec ten život je takový, že se to takhle vyvrbilo a já jsem teďka rád, že jsem zase zpátky, protože de facto tady všechny znám, nic extra se moc nezměnilo, takže pro mě to je něco, jak kdybych se vrátil taky zase domů. Tak samozřejmě spolu jsme nějak komunikovali, když odešel z Příbrami, byli jsme v kontaktu, takže asi největší vliv určitě má asi trenér. Tak to bych řekl, že asi jednoduchý, tam v Příbrami jsem byl zdravý, odehrál jsem tam spoustu utkání, de facto jsem nevynechal během těch 2 let snad jenom 3 utkání, jinak jsem byl zdravý a to samozřejmě hrozně znát. A ta sportovní forma, tohle to přišlo a já jsem rád, že konečně jsem to ze sebe tak nějak dostal. Samozřejmě, je mi jasný, že určitě hodně lidí asi bude tenhle ten přestup hanit, nebo mě bude hanit, protože jsem opravdu tady skoro nic nepředvedl. Doufám, že jim ten názor vyvrátím a budu podávat dobrý výkony a budu konečně dávat tady góly. Můj cíl je vždycky stejný, já vždycky chci být zdravý, protože od toho se to všechno odvíjí a pak samozřejmě chci se Zlínem hrát co nejvíc, chci hrát dobrý fotbal a chci, aby lidi byli spokojení a chodili rádi na stadion. Tak když takhle namátkou Robo Matějo, Standa Dostal, Petr Jiráček, tak tyhle ty všichni tady jsou furt stejný, Bartošák, takže ty kluky všechny skoro znám, asi jsem možná někoho zapomněl, ale zas taková velká obměna tady asi nebyla. Tak myslím si, že trenér říkal, že určitě něco odehrajou, nevím, jestli celý nebo poločas, to vůbec netuším, ale určitě bych měl do zápasu zasáhnout. Jo, tak tady celkově všude v tom Rakousku, je to tady nádherný, hotel je krásný, tady ta řeka, jak teče, já jsem naprosto spokojený, hřiště taky krásný, takže proto se sem jezdí, aby jsme vypli hlavy, byli v jiném prostředí a je to jedině dobře, že jsme tady.